Ale Miška nebude nějak nepije, vole, mám kocovinku. No nemám co, vole. Miška má kocovinku dneska, vole. Miška ty dvali, ten litr dal. Já vidím, že mám kocovinu. Jak ty to můžeš vidět, jo? Vidím, vole. Nemá, protože my jsme všechno dali a nemáme kdybych chtěl kocovinu, tak tady jenom. On stává 6 ráno, vole, dělá rozcvičku, vole, a pak, že má hlad, vajíčka si objedná a vůbec si nedá, vole. Tam byl koláč, tak jsem musel dojít to, co bylo dost domů, vole. Já jsem nevěděl, že koláč, budu pojej. Ty vole, to se točí nějak, kurva. Spolně! Kubík, vole. Ježíš, kurva! Kurva! Jedem pryč, já si vlastně dneska ani nevykoupu. Máš kam přijít? Já nejdřív doplavu. Napiš se a hoď to přes. Máňo, musíš mi vyhodit, pojď nám to. Já jdu hrnu něčím. Počkej si na Milana. Tam je skála. To necháme někde, tyjo, v bohyce. Hurá, už tam budu. A jsem tam. Tamhle tvé loď, jo, tamhle. Já bych byl. Počkej, já se musím chytit. Tak. Všimám, že si nedáme. Hele. Tyhle, topíme se. Laňo, já už si přetrhl řetíze. No, mám ho. Počkej. Máš ho? Jsi věšek. Dobře. To musí být něco takového, jo? To je stabilní. Ne, něco takového. Hej, ty máš něco? Peníženku? Už musím nejít si vočku nebo řečku. Vadí, to byl tady. Ne, nevadí. To bylo vočku, když tak. Tak, no počkej, neživ já! Já jsem si pěta... Nic. Ty jsi už měl. Já jsem si pěta doprava. Jo, oni vystupujou. Je to stejné. Jednou koulí. Ne koule, mám. A tamhle ještě. Jedem. Ale králi, to pěstují za hlavení, jo? No, takovýhle, mrký. Ukaž to z profilu. Kde seš? Dej to se. Ty vole, pevně visí, to je ná... Do dvou. A my mám, jsme měli teda půl, že jo? Flašky. Jo, a kde máte? Jo, myši, máte, jo, myši. Ještě si odvádám pivu. Jenom kola. No. Ještě staru nemáme. Ještě tam si pej. Nevíš tam. Lásky přímluvy. Já jsem si tady nevakuje, ale v jiném, ne? Ale asi tak bude. Protože ty, čolek má tady dvě litrovky. Jestli je to u čolka, už je to vypití. Cítě lidé tak plavé. Jo. A kdyby bylo teplice, abych tam klidně skočil. Ale... Hej! Filipe! Jde to někam do... Filipe! Jde to někam do pryč. Filipe! Což? Co je? Jde to pryč. Nebo ty dohodně. Ne, že jste nebyl. Jo, to je rodina, to netočíš, aha, jasně. To je Romana! Kájo, kde jsi, kurva? Hlídám věci, ne? Peníženky. No tak to máš děti. Kendriky. Jo, viděla kendriky. Jo, můžu to zahaknout. Tady
Peťa je přišel, ale vrátil. Je to jako vlny. Lucka, co má? Musíme se ani kouknout, a pak to souhlasí. Jo, tak. Ale toho kam chytá ten druhý. Počkej. Dáš nám nějaký stán? Ale já jsem teď přišel přes řeku. A teď do toho velkého oka, jo? Tady je. Prosím? Verunko, tam není ten stán! Verčo, tady je! Já vám to tady nebudu. No. Já rozumím, ne, který jsi mluvíš. Verčo, tam jdeš, tady je! Dobrý, tak. Tak víš za ní a půstám toho vzpího styku. Ty silnější mi vrátil, ne ty vůbec. Já to jde. Ale jak se domluvím? Autem, mistrz. Kiedyś ty na antenu?